Hello, my friends, a vidíte u velice speciálního videa, protože dnes, ne dnes, včera, a vy to asi uvidíte až někdy jindy, asi nejspíše zítra, takže to, co teď dávám, vůbec nedává smysl. Prostě nějaký den, nějakého roku, nějakého měsíce, nějakého milénia, jsem úspěšně dosáhl 25 000 odběratelů, což je něco absolutně absurdního. Samozřejmě nikomu to nemusí připadat jako nějaký velký počet, protože není to všichni zvyklí na to, že velcí youtubeři mají 400, 500, 600, 700, 800 000 odběratelů a dost 25 000 je strašně málo, ale pro mě je 25 000 velice vysoký počet. Dokonce je tak vysoký, že jsem se rozhodl udělat takový malý speciál, což prakticky nikdy nedělám. Takže jasně vidíte, že je pro mě tento počet velmi důležitý. Jako dnešní zajímavý speciál jsem se rozhodl se vrátit k něčemu, s čím jsem tak trochu začínal, ne úplně, ale prostě jsem chtěl znovu udělat něco, co jsem nedělal velmi, velmi dlouho. Poprvé jsem tuto věc udělal ještě v prvním měsíci po tom, co jsem začal natáčet, takže opravdu jedná se o velmi starou záležitost. A je to komentování úžasné hry zvané Generally. Generally, nebo jakkoliv to chcete extrémně super vyslovit. Jedná se o závodní hru, kterou vidíte z ptačí perspektivy a vidíte najednou celou trať. A já jsem ji nikdy prakticky nehrál, protože podle mě je to velice složitá hra na ovládání a já absolutně nejsem schopen ji ovládat dobře. Tak jsem se rozhodl, že o to udělám nějak jinak a prostě vyšlu na tuto trať počítač vyřízené soupeře a dám jim nějaká speciální jména. Nejdříve to byly skuteční jezdci Formule 1, poté jsem z toho udělal Let's Playery, udělal jsem taky Let's Players Cup a dnes proti sobě vrhneme mé legendární postavy, které pokud znáte všechny a pokud víte, o kdo přišli, tak jste mým velkým fanouškem. Těmito úžasnými postavami jsou: v červené formuli sedí neohrožená Marion, pozorně si prohlédněte její formuly, abyste poté věděli, kdo to je. Samozřejmě neohrožená Marion se bude snažit všechny překonat svou velkou neohrožeností, kterou je známa po celém světě. Ve vyblitě zelené formuli sedí nespokojená Kuranová, která bude nespokojená, ať už tento závod dopadne jakkoliv. I když vyhraje, stále bude nespokojená, protože ji všichni moc dobře známe. Jinou emoci prakticky ani neumí dát najevo. Ve žluté formuli sedí Lee, náš neúnavný Lee, který byl tak dobrým ošetřovatelem, že pobíhal stále po všech výbězích a prakticky nikdy si nesednul. A já jsem se rozhodl, že mu vzdáme poctu tím, že ho posadíme do formu, aby si konečně taky trochu odpočnul od toho neustálého chození a také někdy se nechal unášet něčím jiným než vlastními nohami. V takové tyrkysové formuli sedí Kazimír Vopršálek, jeden z nejméně inteligentních lidí na této planetě. Všichni si určitě můžeme vzpomenout na to, jak se zasekl v Egyptě, protože nechtěl přejít most, jelikož asi byl příliš vystrašený z toho, že by se mohlo stát něco, že by se mohla třeba vytvořit černá díra nebo něco podobného. Nicméně máme ho tedy zde. Jako další tady bude nejspíše největší favorit. Je to Nico Hamilton. Tedy Nico Hamilton, protože bohužel se tam nevešlo poslední písmeno. Toto je kříženec Nika Rosberga a Louise Hamilton, který vytvořil Mercedes proto, aby měl ty nejlepší závodní výsledky historie a aby vyhrál všechny závody, na které si jenom dokáže vzpomenout. A konečně v růžové formuli sedí Hermiona, která umí ten nejlepší moonwalk historie, protože ona neumí pouze moonwalk, ale ona umí i moonrun, což jen tak nikdo neumí. Kdo se stane šampionem mého kanálu, to zjistíme již za chvíli na trati Australia. Vyměříme závod na 30 kol a uvidíme, kdo dnes bude vítězem. Vše je připraveno, závodníci jsou připraveni ke startu. V první řadě je neohrožená Marion a nespokojená Kuranová. Ve druhé řadě Lee a Kazimír Vopršálek. Poslední řadou uzavírá startovní pole Nico Hamilton a Hermiona s úžasným moonwalkem. Vše je připraveno a závod může začít. Světla zasla a už se všichni vydávají dopředu a pozor, neunavný se i hned vydává dopředu a Nico Hamilton už na třetí pozici, nespokojená Kuranová je poslední, s čímž rozhodně nebude spokojená, jak si určitě dokážeme jistě představit. Je tady Lee a pozor, neohrožená Marion, vy účastní neohrožená, opět se na první místo, Kazimír Vopršálek paná velmi dozadu a Nico Hamilton se stále drží na třetí pozici, předěl Hermionu, ale stále obrovský souboj mezi neunavný a neohroženou Marion, neohrožená Marion se opět dostane na první místo, ale pozor, udělala chybu a už tady dotáhl i Nico Hamilton, který i hned překonává, ale neohrožená Marion to zvládla a nyní může mít Nico Hamilton ohrožen.
angažován Hermionou, ale bohužel ho nedokázal dobře. A Nico Hamilton jde do boxu, takže také s Hermionou a dokonce je tam i nespokojená Kurenová a Kazimír Vopršánek, zatím co Lee a neohrožená Marionci nechali zase tak na další kolo. A nyní se asi vydají do boxu, tam je velký souboj vzadu, který si mi přišel zatím poslední. A pozor, dámy a pánovi, vypadá to, že Lee a Marion jsou stále bez zastávky v boxech, uvidíme, jestli se jim to vyplatí tento risk. Vypadá to, že nikoho Hamilton není opuštěný a je tam velký souboj mezi Hermionou a nespokojenou Kuranovou. Není to bez zajímavé v této vracečce a nespokojená Kuranova jde pře Hermionu. Hermion je trochu vyletla z dráhy a vypadá to, že každý vypadá k toho, ale nevyužije. Tam neunavený Lee vyjel do boxu a tady vidíte, že to byla opravdu velká chyba, jelikož se díky tomu propadl až na třetí pozici, byl chvilku čtvrtý, ale předěl nespokojenou Kuranovou, ale pozor, tam je další velký souboj a Kazimír opřejde jde před Hermionu, ale Hermion se i hned vrací neohrožená, Marion vyjíždí do boxu a už těch opět vyjíždí, ale bohužel je suverénně poslední, jenomže to se samozřejmě změní, jelikož ostatní pojedou také do boxu. A momentálně čelí Nico Hamilton, uvidíme, co někdo dokáže překonat, neunavnitý překonává Nico Hamilton, výborná práce, je tam stále velký souboj mezi Kazimírem Opřákem a Hermionu, Hermion nyní jde před Kazimírem Opřákem a už tam je neohrožená Marion, která se rve dopředu a předjíždí Hermion a už je Kazimírem Opřáka neuvěřitelný manévr od neohrožené Marion, který vidíte, jak je velmi neohrožená. A my tady uvidíme další zastávky v boxech, dámy a pánové, je tady Nico Hamilton a pozor, výborně, tam neodřená Marion zastavila Kuranovou a trochu ji zpomalila a nyní je to opět velmi zajímavé. Kdo pak máme, první je stále neunavilý, ale vypadá to, že bude muset brzo do boxu, uvidíme jeho souboj s Nico Hamiltonem, který se stále řídí na třetí pozici, neohrožován nikým, stejně jako neohrožená Marion, to je obrovská srážka tam vzadu a vypadá to, že nyní je poslední spokojená Kuranová, ale velmi zajímavý souboj si svadí Kazimír Vopršálek, je to asi nejzajímavější souboj momentálně na dráze, Kazimír Vopršálek si drží svoji pátou pozici. Lee do boxů, to je velmi zajímavé, vypadá to, že Lee to možná si hned nestihne to před Nickem Hamiltonem, jenomže není zase až tak daleko za ním a možná ho ještě bude moc atakovat, v tomhle kole pojede do boxu neohrožená Marion. Bohužel to vypadá, ale že Nico Hamilton se před neohroženou Marion dostane v tomto kole, naprosto bez problémů. A neunavený Lee stále stíhá Nicka Hamiltona, už je těsně za ním, neohrožená Marion vyjíždí, Hermiona zajíždí do boxu, stejně jako nespokojená Kuranová a Kazimír Vopršálek, protože tam je neunavný, útočí na Nicka Hamiltona, výborná práce neunavného Leeho, který ale bohužel narazil do lampy, tomu ale nezabraní v tom, aby se dostal před Nicka Hamiltona a je stále před Nickem Hamiltonem, který bude muset do boxu v tomto kole. Bude to velmi zajímavé, uvidíme, jak tyto strategie, různé strategie zase tak prostě vyjdou všem ostatním závodníkům. Zatím to je první stále, neustále, neúnavný Lee na druhé pozici momentálně Nico Hamilton, ale to se nyní bude měnit, protože neohrožená Marion se nyní přední dostat díky zase posy a posoubě tam ještě zabývám soubě s Hermionou, Nico Hamilton to nestihne a Hermiona se dostává na třetí pozici, to bude velmi zajímavé, ale bude muset do boxu dříve než Nico Hamilton, navíc Nico Hamilton má čerstvé pneumatiky, takže i hned suverně přední Hermionu. Na prvním se stále neúnavný Lee, ale neúnavný bude muset do boxu. Neunavíme se do boxu, čímž nejspíše propustí prostor neohrožené Marion, což bude nejspíše velice zajímavé sledovat. Zastavíme se do poloviny závodu. Neunavný Lee zajíždí do boxu, Marion nemusí, ale bude muset zajet nejspíše. Ano, v tomhle kole jdeme neohrožená Marion do boxu. A Nico Hamilton je celkem blízko za ním. Za ní a pozor, nyní vyjíždí i neunavný Lee, který je opět na třetí pozici. Hermion je těsně za ním, ale bude muset do boxu také v tomto kole. Společně také s neohroženou Marion a skoro všichni musí jít do boxu v tomto kole. Je tady neohrožená Marion, vyjíždí do boxu. Nico Hamilton a neunavný Lee samozřejmě nemusí. A vypadá to, že výborně zvládne neohrožená Marion, vyhlásí všem soupeřům. A i hned vyjíždí opět ven, neunavný Lee společně s Nickem Hamiltonem stále bojují o první místo. A momentálně ho drží neunavný Lee a Nico Hamilton bude muset do boxu, zatímco neunavný se na dráze ještě nějakou dobu udrží. Takže rozhodně získá nějakou výhodu, zatím neohrožená Marion se snaží stíhat tuto v dvojici na vedoucích příčkách, což se jí samozřejmě podaří, protože Nico Hamilton jde do boxu. A nyní by se měla neohrožená Marion rozhodně snažit pořádně zrychlit, protože pokud se jí to nepodaří, tak opět přijde o svoji druhou pozici. Tam je pozor Hermiona a nespokojená Kuranová se blíží. Celkem blízko se bude to z toho asi zajímavý souboj a nespokojená Kuranová právě přijíždí Hermiona a bude to velmi zajímavé druhou po boku. A nespokojená Kuranová si momentálně asi trochu zkratila trať podle mě. Nevím, nevím, nespokojená Kuranová, tohle by ti nemuselo projít. Ale uvidíme, vypadá to, že no je, možná to neuznali, dámy a pánové, já mám takový blbý pocit, že nespokojená Kuranová nemá o jedno kolo méně všechny ostatní, což byla samozřejmě velká tragédie pro nespokojenou Kuranovou, který se teď předjíždí Vopršálka, jenomže Vopršálek je o jedno kolo před ní a nespokojená Kuranová je tedy zatím suverénně na poslední pozici, odkud se asi už nevyhrabe. No, to bude asi velmi zajímavé a vypadá, že opravdu nespokojená Kuranová neprojela správně ten checkpoint kolem toho kruhového objezdu, což znamená, že momentálně asi ztratila veškeré naděje.
Samozřejmě ona by byla nespokojená, i kdyby vyhrál, takže je to tak nějaké. No a pozor, tam opět nesluží zoboj, neunavněný proti Nico Hamiltonovi, Nico Hamilton úplně vyjíždí z dráhy. A to je proti obrovská tragédie, jmenuje Nico Hamilton. Je momentálně úplně mimo, asi že se vrátí zpátky a to bude obrovská strata Nika Hamiltona, který asi teďkon ztratil veškeré šance také na dobré umístění. Ale na rozdíl od nespokojené Kuronové se mu toto kolo uznalo, takže stále ještě může se o něco snažit pokusit. A pozor, dámy pánové, Nico Hamilton byl vyrestrčený Heremionou. Vypadá to, že se všichni spikli proti Nico Hamiltonovi, což samozřejmě není nic překvapivého, protože Nico Hamiltona nikdo nemá rád. Momentálně běží do boxu ze čtvrté pozice, což je rozhodně pro ně velké zklamání, jelikož ještě před chvilkou bojoval o prvenství. Neunavný jede do boxu, neohrožená Marion také, ale tato zatačku vyjela trošku ze široka, takže ano, ještě lepší. Nespokojená Koronová ta vyjela úplně ze široka, ale to už je úplně jedno, protože nespokojená Koronová ta už je úplně mimo hru. Zatím to vypadá, že máme na druhém místě Hermion, ale to se mi moc nezdá, podle mě rozhodně na druhém místě je momentálně neohrožená Marion. A neunavný, je stále neunavný v jeho tempu, tam pozor, dáme zajímavý souboj, nespokojená Koronová se blíží k Nico Hamiltonovi, což je úplně jedno, protože Nico Hamilton je rozhodně přední. A pozor, tam je obrovská mela, Kazimír Vopršálek to naprosto odnesl, tam u boxu ho srazili asi 4 závodníci, takže určitě přijde o svou dobrou čtvrtou pozici. Uvidíme, jak to celé vyjde, momentálně stále čtvrtý, což nevím přesně, jak je možné, no to je jedno, už nevím, kdo je v jakém kole, Kazimír Vopršálek je, no už je pátý, už jsem si bál, že by nepřišel vůbec o žádné místo. A Nico Hamilton je třetí, zde uvěřitelně se dokázal stále vytáhnout, ale pozor, dámy pánové, tam už se snaží stíhat Hermiona, uvidíme, jestli to podaří nebo ne, momentálně do boxu, že asi ne, ale je tam i Nico Hamilton. Zatímco neunavlí výjíždí do boxu, také za ním neohrožená Marion, která bude, ano, také pojede do boxu, nebude skvat ještě jedno kolo, protože její pneumatiky jsou téměř zničené a my se už pomalu budeme vrhávat do jednoho z posledních okruhů, dámy a pánové, čeká nás velké finále, tam neohrožená Marion ostrkuje nespokojenou Kuranovou, vycají sice okolo zpět, ale to je asi úplně jedno, Kazimír Vopršálek výjíždí z boxu a je tady neohrožená Marion, která výjíždí do 28. kola, zatím neúnavný lí, stále neúnavně krouží po dráze, suverénně první, nikým neohrožován. A již brzy se dostane konečně do cíle, ne do cíle Verovinky, protože někdo v posledním kole neúnavný lí se jede suverénně pro vítězství, zatím neohrožená Marion, která už je také v posledním kole, až za ní je Nico Hamilton, který je momentálně nyní v posledním kole a neúnavný už projíždí poslední zatáčkou a stává se naprostým šampionem. A hned za ním je tady neohrožená Marion. No a tamhle je Nico Hamilton, kterého nikdo nemá rád, ale jemu je to asi úplně jedno, protože stejně výjíždí na třetím místě, je stále nastupních vítězů. No a tady už dokonce docela výjíždí Hermiona a samozřejmě nespokojená Kuranova o jedno kolo zpátky. Dokonce i Vopřeba bylo jedno kolo zpátky. Nejrychlejší kolo samozřejmě neúnavný Lee, protože neúnavný Lee suverénně vyhrál, tam nikým nebyl ohrožován, tam nikdo neměl šanci, neúnavný Lee opravdu se ten závod podmanil o 4 sekundy před neohroženou Marion, je vidět, že Lee hod trénink v běhu, nemyslím, že teda nějak trénink v běhu pomohl, ale opravdu jeho neúnavnost v zoo, kdy se stále staral o koho, že měl? Gazeli měl, myslím, že Gazeli měl a opravdu se o ně staral naprosto prvotřídně a nikdy se prakticky neodpočinul. Právě tomu zajistil první místo. Samozřejmě neohrožená Marion se svojí neohrožností zajistila druhé místo. Startovala tady z první pozice, takže jednu ztratila, ale to je v této hře tak nějak bezpředmětné. Na předtím myslím, že Nico Hamilton, z čeho jsme všichni zklamání, protože všichni jsme chtěli, aby byl poslední, ale bohužel nebyl. Ale naštěstí aspoň nebyl druhý. To je podle mě velice, velice dobré, aspoň nevyhrál ani nebyl druhý, ale je až na třetím místě před našimi miláčky neohrožnou Marion a neunavným Lee. Pak je Hermione, jejíž Moonwalky donesl na čtvrté místo. Což je tak nějaký průměr, bych řekl, je ve druhé polovině, ale myslím, že nemůže být úplně zklamaná v této konkurenci. Kazimír Vopršálek pátý a nespokojená Koronová šestá, což bude samozřejmě velmi nespokojená, asi ještě víc, než by byla nespokojená z prvního místa. Teď by byla nespokojená, takže je to prakticky jedno. No, dámy a pánové, já jsem tu takový kratší speciál, 15 minut. Jak mohlo by to trvat 15 minut? Vytřeba, že to byly tak 2 minuty. No, začínáme trochu být v krku, protože tohle je přeci jenom velmi náročné komentování, nicméně pokud se vám to video líbilo, nezapomeňte pas nahoru, já vám děkuji za vaši podporu a doufám, že se uvidíme i při dalším speciálu za dalších 25 000 odběratelů, který bude asi tak za 6 let tímto tempem. Nicméně, to je jedno, mějte krásný den, já se vám loučím, zatím!